Čusy, já jsem Jošu Videjka a ještě před začátkem videjka bych vás chtěl upozornit na to, že teďko v sobotu 9.11. budu na výstavišti Autosalon Kola v Lysí nad Labem. Na této výstavě budu mít svůj vlastní stánek, takže určitě budu moc rád, když tam za mnou přijdete. Určitě si tam budete moci koupit nějaký můj merch, mám tady trika, všechno možný. Na výstavě zároveň bude i Maki, takže určitě můžete potkat i Maki a její merch tam bude taky, takže pokud si chcete koupit Maki merch, budete ho tam mít taky. No a ještě bych asi měl zmínit, že tam momentálně budu od 9 do 14 hodin, pak už potom jedeme s Maki zase pryč. Takže doufám, že tam za náma přijdete, pokecáte cokoliv a jo, budu se na to těšit. Takže jo, užijte si videjko. Čus, jsem dalšího videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu, dneska kde se jsou Martin. Ahoj. Dneska tady máme další simulátor, tentokrát pet simulátor, o který jste si hodně říkali. A i když teda totálně nechápu, jak jste si o něm mohli říkat, když jste ani nevíte, jestli je nebo není, ale to je jedno. Dneska tady máme pet simulátor, který, tady už za nám můžete vidět, máme tady samozřejmě zase vajíčka, který budeme prostě tady sbírat, budeme sbírat peníze. Tady v těch různých zónách, tamhle vidíte, už máme tam 4 zóny, máme nejdřív normální, klasickou, pak je tamhle vzadu jedna zóna a pak je tamhle vzadu zóna na té straně a pak úplně vzadu úplně totálně je finální zóna, do které potom ale půjdeme až v dalším díle, takže jo, budou to zase další díly, nevím, kolik to vyjde, ale to je jedno. Nicméně, Martě, těší se. Co? Těší se na pet simulátor. Ano, ano, těším. Ano. OK, no dobře, tak se do toho nějak vrhnout. Mám tady zase barány, minule jsme měli teda v Bubblegumu pici, což je celkem škoda, že tady není pizza byla fajn. Vypadala líp. Trošku. Asi tak. Takže asi tak, uvidíme, jaký to bude. Doufám, že se vám to bude videjko líbit, pokud ho určitě hodíte like. A když to bude 1000 lajků, jako vždycky, bude to vážně super, ale teď už jdeme rychle do toho. Dáme tady start the game a... O, oh, dostali jsme treasure chest opener a máme tady čestky, OK. Martin už má 25 coinů, to se mi moc nelíbí. Ale, o, oh. Počkej, takže z jedné čestky máš 200, koukám. Nebo, jo, no, z jednoho coinu máš 25, to je celkem dost, abych se přiznal. Ukáž, počkej, za kolik to tam máš, Martin, na té straně, za kolik to tam stojí? Teď to má, to je za 2500 tady. U mě je 20 tisíc. 20 a tady je 100 táců, jasně. No, takže fakt, ten bude první, to bude jako nějaký Candyland. Si úplně představu, ty krásy, jak to tam bejvávalo, v Bubblegumu, v pet simulátoru. Oh, nice, je to sem. Ani nevím, kolik stojí vlastně ty peti, kolik jakoby tam jsou, za jaký tam jsou ceny, já se na to musím nějaký určitě potom kouknout. Podle mě podobně, podobný jako u těch ostatních simulátorů, ale kdo ví. Uvidíme, 500, 2000, 15 tisíc a 30 tisíc. To jde, to je celkem fajn, si myslím. Uvidíme, jak se to vyvine, jak to bude jakoby, nějak dlouho to bude, ale počkej, hej, tak pojďme si oba dva ušetřit teďko 1000, kterou už mám. Martinečko, dokope tady tohleto a... Přesně tak. Mohli bychom si jít koupit teda první pety, tak jdem na to, jdem schválit tam kouknout, co tam teda dostanem. Tak to otevři. Vajco, pojď mi, o, koza. O? Koza, taková, jak je dvobarevná, to je hustý. O, pěkný. Počkej, co máš ty? Tak otevřu. A... Oh, žabička. A nej to Pepe. To bohužel ne. A je škoda, že tady není daycare, což je škoda. Počkej, ty s tím máš jump boost? Jo. Oh, nice. Tak teď běž ty. Co budu mít já ještě, jako bonus? Kuřátko. Kuřátko, yes. A to mám, jo, to je speed, jasně, takže jsem teďko rychlejší. Takže mám luck a speed jedničku, OK. To je celkem fajn, si myslím. Ještě Martin bude otvírat jedno, tak schválně, co z toho bude. A... Yeah, Pepe. Pepe. Takže Martin bude mít dvě žabičky. Nemáš přesně, double jump? Tak. Double jump ne? To bohužel ne. To nefunguje, to je škoda. OK, dobré, tak já jdu zase tady brát nějaký další prachy. Možná bych si mohl otevřít další asi. Oh, mohl bych. Paráda. Tak schválit, co tam bude dál. Dalšího peta. Dneska bychom otevřeli... Oh. Jo, ne.
fajn, no, ale jako co mám dělat, já si ji musím vzít, protože ona by tady jistě okounila a co bych s ní jako dělal, no. Prostě tak. Počkejte, prase. Vypadni. Tak, prasátko, a co mi dáš? Mindfaster, paráda. A haste. No a ok, to jsem jenom chtěl říct, že dneska bychom teda si otevřeli všechny ty vajíčka z prvního a druhého týru a koukli bychom se asi tamhle do té zóny, jenom ještě potom uvidíme, jak potom ty peníze potom budou lítat. Ty máš další, děláš ano, si srandu. Ano. Ne. Vážně mám 3 žáby? To ale, to už je špatná náhoda, jako na fera. Jsem právě jako nějaký Francouz. Kde máte ty šneky, pane? Žabí stehínka. Žabí stehínka také. Já mám druhý prase, to si děláš srandu, ne? Jeee. Yeah. To je na prd. Já bych chtěl taky mít už všechny, ještě potřebuju posledního, že potřebuju žabičku a o prd, že jo. No a právě, že potřebuju něco jiného než žabičku, počkej na to, už je další. Ale další žába. Ne, škoda, zklamal. To je špatný. Aspoň ten speed, konečně. A já si musím už koupit tady jídlo, protože ty kráso, já už mám hlad. Za to vidím špatný. Podobně, no. Takže ještě, hele, jednoho peta, prosím. Žába. Třetí prase. To si děláš. Vážně. Hej. Ne. Ne, to ne, kávo, to není normální, tohle to trošku jako... Nevíš sám, já... žabičky, ty máš prasátka. No, koukám, no. Bože. Ok, no tak, ho co se dá dělat. Další peníze mám, jdeme schválně zkusit další štěstí. Pojď ještě jedno vajíčko, prosím. Yes, je tam Pepe. Paráda. Koda. A zvlášť je to super, že mám Pepeho, víš co, prostě. To je nejlepší. To je to nejlepší, co tak může počkej, být. Tak já se teda kouknu, jestli mi dopadne něco konečně dobrýho. A teď další žába, čuž na to. A škoda! Dobrý, dobrý. Škoda! Takže teď potřebuju už jenom tu kozičku, co máš ty. Jo. Ale počkej, Martin, ještě si rychle koupím banány. Martin potřebuje kozičky. Dobře. Přesně tak. Dobře. Tak, co tam bude? Koza! Yes! Má kozu. Nice. Tak. Takže vlastně teď už mám v Demkli úplně všechno, oba. Jo. V tom běžném týru. V tom prvním, no, v tom common týru. Ale já už mám 2500, tak já kupuju tu další už. Tak co ti padne? Co to bude, to je křeček? Jíj. Nice. Já jsem jeho speed větší, paráda. I když teda nepřijde mi, že bych byl nějaký rychlejší teda, ale je to fajn. Možná bychom si mohli tady ještě v tomhletom, jakoby v této zóně našetřit právě na ty 2000, koupit si všechny 2000 a pak bychom mohli teda dál, co ty myslíš? Jo, s tím souhlasím. To by mohlo být právě fajn, no. Už jen kvůli tomu, že tam určitě budeme dostávat více peněz, prostě věřte tomu lidi. Okej, okay. Nice. Nechceš si koupit 2000? No, vlastně už máš peníze. Nechceš si koupit další, jo? Do 2000, jo? Klidně pak můžem. Já už jednoho mám, že jo? Takže teď je řada na tobě. Jo, takhle, tak... Tak to moment, už jdu. Už mám, 2300. Tak jo. Ne, potřebuji hunger rychle. No. Hop, dej mi jídlo, ještě jedno. Tak, paráda, mám 2000 přesný. Takže já si jdu otevřít. Otevři si. A taky křičí. Křiček. Paráda. Krátko, nebo co to sakra je, já se nevěznám. Možná spíš morče bych řekl, že taky větší, že jo? No, taky mi přijde, že to bude spíš morče. O, co máš? Pandíka. Feeling lucky, takže luck má. To je dobré. Pandíška. Přesně tak, máme pandíka. Tím pádem ještě potřebuju 2, pokud se nemýlím. Myslím, že tam jsou ještě další 2 peti. Musíme to nějak potom prozkoumat ještě. Ale to půjde. To půjde, Martin už má zase 2000, 2,5 táců už má. Já jsem rád, že dneska jsem v celku trošičku jako napřed před Martinem. Jako to trošku seš, no. No se moc často nestává. Hlavně u simulátoru, přesně to. Ano, přesně tak. A Martin to vždycky tryhardí a pak vidíme ty komentáře. Vendali, proč jsi zase druhej? Přesně tak. Jo. Prostě Martin to tryhardí.
Vendeli L. Ano, ano, přesně tak. Tak to je. Boha. Hele, ok, ale uděláme to jednoduše, v podstatě ten, kdo bude mít první všechny ty druhý pety, tak bude mít tu možnost koupit teda vstup do té další zóny, jo? Tak, co mi padne? Co ti padne? Jej! Asi. Další ptáček. Ptáčátko, no. Ptáčátko máš další. Takže mě už teď zbývá jenom luck a haste. Jo, já se kouknu, co budu mít já schválně. Já mám teď komentárně, ještě mám 2000 další. Oh, paráda. Takže mi zbývá, takže už zbývá jenom haste. Uvidíme. Prosím, prosím. Ne! Do háje, tak to je škoda. To je škoda. Počkej, to je ten? Jo. To já budu mít strašně moc těch petů do háje. Jako ale, taky to za chvilku vidím, no. Ale jako fakt šíleně těch petů. Nebo aspoň mě teda přijde, jakože teda těch petů teď už mám hodně. To není moc dobrý. Fakt bych se hodil ten daycare, no. Naházet tam všechny pety a čus. Přesně tak. Boha. To by bylo dobré, to by bylo dobré. Tak, pojď, znič to, paráda. Už mám 16, 17, 18, už bych tam teda chviličku možná mohl jít, jo. Yes! Hej, tak já jdu koupit ještě jednoho peta, schválně, jestli to budu mít. A pak to necháme na tobě už, jo? Jo. Prosím. Ne, medvěd! To si děláš srandu ze mě. No což Martin den otevře dvě vajíčka a bude tam mít všechno. Máš medvěd? Medvěd. OK, ještě jednoho potřebuješ. A tak běž do háje, ty máš fakt všechno! To snad není možný, takže Martin je zase přede mnou, wow! No, tak... Jako... Tak trošku jako, jste to asi nevypočítal. Jako, jak jsem to já teda říkal, tak prostě ten, kdo bude mít všechny ty pety, tak má možnost potom koupit tu další zónu, že jo? Můžeš do ní investovat. Přesně tak. Takže na až, zóny. Až budeš mít peníze, tak to můžeš koupit, jestli chceš. Já jdu mezi tím zase pokoušet svoje štěstí. A jdu koupit dalšího peta. A ještě předtím si dám banán. Ještě jeden. Tak pojď, poslední, prosím. Myš. Neo křečka. Bože můj lidi. Tak ok, no. Tak já tady budu prostě půl hodiny ještě minovat prostě peníze, abych měl na další pety, protože tohle to je fakt unlucky, jako nechci nic říkat, ale už těch petů mám za sebou tolik, že už je to fakt otravný. A bude hůř. A bude hůř. Jestli budeme mít takovýhle štěstí u těch dalších, tak to bude hůř na 100%. Otevři to. Chtěl by to možná lepší ten, lepší krumpáš, jaký pomalej mi přijde už. Jako jo, no. Je celkem napad. Ale to by ti taky musel padnout ten haste, že? No. Když zase medvěd! A tohoto fakt už není normální, hele. To není normální. Já potřebuju peníze, boha. Neboj, dám ti tady úlevu. Tady máš banán. Je, děkuji za... Kde je banán? Jo, on je velký. Jsou hledat na zemi. Ši. Ano, velký banán. Děkuji ti za banán. Nemáš zač. Hele, buď ještě zkusím teda poslední věc, že bych to teda zkusil ještě jednou, anebo když tak půjdeme teda do té další zóny a tam si snad naberem už teda víc peněz, protože už to je fakt retardovaný, že já už tam byl asi pokolikátý. Já mám skoro už od všech petů mám po dvou. Přesně tak, no. Jako to už není normální, jako... Uvidíme, no, schválně, já tam teďko doběhnu, uvidíme, jak to dopadne, jestli to dostanu nebo ne. Jedna myš, prosím, chci... Můj křečka, kámo, prostě ne, už mám třetího křečka. A ještě takhle krásně si stoupil na nožky. No právě, to je totálně super, jak on tady prostě jede, ale... Počkej, viděl jsem to, nebo mrkl? On mrká! On fakt mrká? Počkej, on se teďko stoupnul, ano, ale nevidím, že by mrkal. Jo, mrknul, yes!
Hele, kašlem na to, Martin, kup další zónu. Dobře, takže já tam doběžu, myslím, že to je 2500, ne? 2,5, jo. Kup tak. Další zónu, prostě tohoto nemá logiku, abych tady neustále furt tady kupoval pety a já už bych asi za chvilku umřel z toho. O, tady jsou už emeraldy, koukám. Co z toho padne? Co z toho padne? Co z toho padne? Co z toho padne? Snič to. Okej, 2700, skoro, no. Tady, kolik ty emeraldy budou? To budou za stováka, možná za víc, viď? Jako jo, no. Jo, by the way, víš, jak jsi to těšil? No. Ne, já jsem ti z toho ty coiny vzal. Tak ty seš hajzl? A jak jsi mi to z toho sebral? No, zkus kliknout na tu čestu pravým. Aha, takže ty takhle lootuješ! To je hajzl! On to takhle lootuje z toho, že... Prostě... Já potom nic nedostanu. Co? Ale myslím, že za tu čestu něco dostaneš ještě navíc. Jo, jako nevím, jo, ale... Bože. Dobře. Nevíš co, nějak se ti ta čestá prostě musí z toho inventáře odebrat. Jo, to zase jako jo, to je pravda. Dobrý, hele, já to jdu teda zkusit své štěstí, jestli dostanu posledního peta nebo ne. A jestli ho nedostanu, tak už mi asi jebne, protože už fakt je to divný jako. Když tak ti přispěju. Ne! Zase mám ptáčka, bože, ale... Počkej, hire, tak další prosím, další ze 2000, pojď. Yes! Konečně mám potkana. Škoda. Já ti dám škoda! Já jsem rád, že to mám a nice. OK, no 5600, no to ještě jde. OK lidi, já myslím, že teď můžeme krásně ukončit. Doufám, že se vám video líbilo, pokud to like. U příště se podíváme do další zóny, tamhle do tý za mnou a tamhle do týhletý úplně finální. Jsem na to celkem zvědavej, ale hlavně jsem zvědavej, kolik těch petů sakra budeme mít, protože sorry, já mám úplnou zoo, jako čumte na to prostě, to je... To je žino. Retardovaný, kde je ten daycare, když ho potřebuješ, boha. Dobrý, uvidíme se příště a zase se mi jde. Tak jo, čus. Ahoj.